Vítám vás na naší malé chorvatské pláži v Počtejně. Pojďme se podívat, jak lidem chutná Počtejnsko. Počtejnská! Dobrý den, jak vám chutná Počtejnsko? Ještě nevím, musím se napít. Pojďme na to. Zdraví své síně moje more, naše brodové, što po světu plove. Jako v Chorvatsku. Jezdíte do Chorvatska? Občas jo. Třeba i na kole, nebo? Dneska jsem přijel na kole do Chorvatska, no. Jaká byla cesta? Celkem to ušlo, asi 5 minut, je to nezvyklý takhle rychle tady bejt, ale šlo to. Takže Počtejnská tam zvládnete tak 10 kousků? No, nevím, ale... 12. Pár chodů. Výborný to je, je to osvěžující letní pivko. Je to příjemně hořký s tím bezem, pitelný, do tohle letního teplého počasí úplně paráda. Moc nemusím tyhle ty mixy s těma limonádama, ale to, takhle na léto dobrý docela bych řekl. Co v tom cítíte nejvíc, jakou chuť? Co vás zaujalo? Cítím tam tu bezinku a taková ta lehká hořkost z toho glíčka. Můžu se vás zeptat, jak vám chutná Počtejnsko? Ale jo, dá se. A klobása? Klobása byla výborná. Děkujeme, čuvaj more. Jako jste? Jak vám chutná Počtejnsko? Není to špatný. Dobrý. A já nejsem jako kdo ví jaký specialista, takže to nějak nedokážu ocenit, ale... Co v tom třeba cítíte nejvíc? Jakou chuť? Asi tu bezovku, no. Ještě jedno dám, no.